So I'm right here. It's over there. We're gonna see if I can hit it. So it hasn't jammed yet. 20. března 2012 mladík jménem Erik Ray Sessler vyzbrojen brkovnicí zavolal svou matku Rondu Sesslerovou do garáže jejich rodinného domu, kde jí z bezprostřední blízkosti 4krát střelil. Byla na místě mrtvá. Poté šel do domu, kde narazil na jeho staršího bratra Marka a střelil ho jednou ranou do hrudi. Jeho otec, Lawton, mezitím spal, ale zvuky výstřelů ho probudily a když Trey vešel do ložnice, zmateně se ho zeptal, co se to děje. Trey, aniž by odpověděl, namířil na svého otce zbraň a stiskl spoušť. Co teď? Jeho rodina byla mrtvá a on byl vrahem. Zamýšlel, co dál, jestli sám sebe udat na policii nebo udělat to, o čem tak dlouho snil a co tak dlouho plánoval. Jedna část jeho plánu mu už vyšla, teď zbývalo vše dokončit. Než ale cokoliv podnikne, musí se ujistit, že jsou opravdu všichni mrtví. Konec konců, nechce, aby museli žít s tím, že jejich syn udělal něco tak strašného jako to, co plánuje. Lawton nedýchal, neměl šanci přežít. Vydal se do garáže k matce a ulevil se mu, zjistil, že i ona je mrtvá. Zbývala jen jeho bratr, ten, se kterým si užili tolik zábavy při natáčení videí na YouTube. On ale mrtvý ku podivu nebyl. Nějakým zázrakem přežil, teď se oplazil do koupelny, kde se před Trem zamkl. Toho ale nezastavilo. Došel si do svého pokoje pro pistoli. Snad se mu brkovnice v tu chvíli zdála trochu moc. Konec konců, bratr už byl stejně vážně zraněný a tak by stejně nepřežil. Následně vyklopil dveře, jeho bratra, cholícího se v klubíčku v tratovišti krve, střelil do hlavy. Jaký je to pocit? Zjížděl těm nejbližším. Očekával, že zabítého milovanému přinese klid, že se teď bude moct konečně soustředit na to hlavní. To se ale nestalo. Dostal vztek. Vztek na svět, vztek sám na sebe. Následně zabil všem domácí mazlíčky. Zdemoloval každý kus nábytku v domě. Na dveře napsal fixov vzkazy jako nevím, proč jsem to udělal, miluji svou rodinu. Nebo prosím Bože, odpusť mi, neboť já sám sobě odpustit nedokážu. Možná cítil vinu, možná to chtěl vrátit, ale už nemohl. Jeho rodina byla mrtvá, nebyla cesta zpátky. Došel ke svému autu, naložil do něj všechny zbraně, co měl doma, od pistolí až po několik útočných pušek, sedl za volant a vydal se směr k cíli. Nebylo návratu. Teď už ne. Erik se narodil 3. srpna 1989 v malém městečku Waller ve státě Texas. Jeho rodiče, Lawton a Ronda, už jedno dítě měli, a to syna, kterého staršího bratra Marka. Lawton pracoval ve školství jako učitel na základní škole Robinson Elementary a kolegové ho popisovali jako respektuhodného učitele. Aby taky ne, práci ve školství se Lawton věnoval přes 30 let. Ronda pracovala v místních novinách a podle všeho byla dost oblíbená, jak pro svou přátelskou povahu, pro svůj zápal pro psaní a pracovní nasazení. Manželé spolu byli 34 let a Trey i Mark měli, podle všeho, milující výchovu. Trey měl vcelku klidné dětství a dospívání. Nikdy sice nebyl centrem pozornosti, ale nikdy nebyl nějak šikanovaný, byl jen trochu introvertní. Stejně jako mnoho jiných, i Trey si vytvořil na základní škole malý okruh kamarádů, se kterým se bavil o jeho koníčcích. To však ale neznamená, že by jeho vývoj probíhal bez problémů. Ve 13 letech Trey zinscenoval plán, jak se zmocnit zbraně. Chtěl zavolat letisního linku 911 a oznámit dispečerovi, že před jeho domem se pohybuje neznámý muž a on má strach o bezpečí sebe a své rodiny. Před příjezdem hlídky by se schoval do lesa naproti jeho domu a až by hlídka dorazila,
Chtěl na něj zaútočit baseballovou pálkou, vzít jim zbraně, krást auto a následně dojet k domu jeho kamaráda, toho zastřelit. Jeho plán nikdy naštěstí nevyšel, ale musel kvůli němu podstoupit psychologické vyšetření. To ale nic zvláštního neodhalilo, tak byla všechna obvinění stažena a incident zameten pod koberec jen jako pouhá klukovina. Jak Trey dospíval, projevila se u ní záliba v natáčení filmů v roce 2006, jen pár měsíců po vzniku YouTube si na něm založil kanál Lance Cap Productions. Jeho prvotní tvorba byly krátké filmečky a skeče, ve kterých hrál buď on sám, nebo jeho bratr a matka. You open this door now! Look at this place! Dalšího zálibou byl anime, to je japonské animace seriálů a filmů a v roce 2007, rok potom co nahrál na YouTube své první video, vytvořil se Trey na kanále personu Mr. Anime. Na rozdíl od jiných tehdejších tvůrců obsahu, Mr. Anime nebyl ani tak která maska nebo role, do které se vžije, když je zaplá kamera, a byl to skutečně sám Trey, který skrz své alter ego recenzoval nejrůznější anime filmy a seriály. Jeho upřímnost a ochota dát každému anime šanci mu do roku 2011 vynesla více než 1 milion shlédnutí, což nezní jako moc, ale na tehdejší YouTube poměry to byla solidní čísla. Jeho tvorba se tak mezi lety 2007 až 2011 zaměřovala hlavně na zmíněné anime recenze, skeče, i když jich postupem času ubývalo, a občasnou recenzi videoher. Za těch 5 let natočil přes 300 videí, což vypovídá o jeho výkonnosti jakožto tvůrci. Hello everyone, I'm Mr. Anime and boy, do I have a show for you. Jeho tvorba se ale postupem času začala měnit. Trey měl 3 velké koníčky. Anime, natáčení videí a zbraně. Ve svých videích je často ukazoval, natáčel videa, kde z nich střílí, a to buď na střelnici nebo na nějakém opuštěném místě, a hodnotil je. Udělal dokonce tutoriál, jak udělat praktický efekt zastřelení. Přes jeho očividnou zálibu ve zbraních a střelbě ale nebyl důvod k znepokojení. Trey odsuzoval používání zbraní k násilí a několikrát se k tomuto tématu vyjádřil i na svém kanále. I don't know what's going on. You know, they had an article that were like, well, the economy's gone bad. Everyone's losing their job and getting mad and shooting everybody. Yeah, I guess that makes sense since a lot of the shooters lately have recently lost their job. But I'm a firearms owner myself, but it is a little bit disturbing to know that you could be a victim in something like this at these times. All the people that were victims, you think it won't happen to me, but sometimes it does. But seriously, every day I open Yahoo, I'm like, well, time to see what today's shooting is, and hey, there's another one. So I don't know when it's gonna stop. I think it's July. Trey si postupem času získával malou, ale oddanou komunitu fanoušků anime a vše se zdálo na dobré cestě. Temné myšlenky, které ho napadaly jako mladého, ale nezmizely, které se je naučil s ostatními nezdílet. Poté, co zemřela jeho babička, se vtěsťoval do jeho domu a izolace ničemu v jeho psychice nepomohla. Začal tak plánovat další, ale mnohem násilnější činy vůči ostatním. Které začaly fascinovat školní střelby, hlavně ta v americkém Columbine. Na internetu si začal vyhledávat informace o střelcích a vrazích jako byl Ted Bundy a udělal si dokonce něco jako seznam, kde hodnotil jejich výběr zbraní, způsob útoku a další věci a dával jim známky jako ve škole podle toho, jak moc si myslel, že byly efektivní. Dokonce si na Google našel satelitní mapy jeho bývalé základní školy a detailně studoval, kde by mohl autem prorazit bránu a pomocí jeho všemožných zbraní vzít život co nejvíce lidem. V této době se také mezi jeho fanoušky začaly šířit zvěsti o tom, že Trey měl ubližovat jeho domácím mazlíčkům.
V jednom videu oznámí divákům, že mu jeho bílý králík utekl a že už se asi nenajde. Jeden si ale nemůže nevšimnout jizvy na jeho tváři. Ray ji označí za produkt jakési blíže nespecifikované nehody, ale někteří už v té době spekulovali, že se pokusil ublížit nějakému zvířeti a to se jim bránilo. Hi everybody, Mr. Anime here, and I just want to confirm what the title has stated. I have been involved in an accident because of legal and insurance purposes. I cannot disclose what the accident was, but I will not be able to appear on camera for a little while until I become, well, I'm on camera right now, but I don't exactly look good on camera right now, if you know what I mean. So, I'm okay. Not that injured, just a little bit. But I'm still going to be... Tak či tak, i když YouTube neměl na Rayovu psychiku výraznější vliv, jeho tvorba poskytovala lidem zvenku možnost nahlédnout do jeho měnícího se psychického stavu. Jeho videa se stávala čím dál tím víc chaotičtější a Ray v mnoha z nich vypadal, že je pod vlivem alkoholu nebo jiných omamných látek. Oh, how you doing everyone? It's Mr. Anime. Or you can call me Trey. You can call me the guy that does the video game reviews, or you can call me the guy that does all the gun stuff now. What I have here today to show you is a High Point. Now, for those of you that are familiar with High Point, you might have a very low opinion of them, or you might have a high opinion of them. I think they're pretty decent, especially for the price. I have here a very classic 995. It shoots 9mm rounds. 10-round magazine comes standard with it. And you can also buy Mezi roky 2011 až 2012 se jeho vztahy s rodiči začaly taky horšit, hlavně s jeho otcem Lawtonem. Ten byl na terén naštvaný, že se vykašlal na studium vysoké školy a stal se NEETem, což je označením pro člověka, co není zaměstnání, nestuduje ani netrénuje v rámci nějakých kurzů. Terry si myslel, že ho otec naprosto odepsal, že se pro něj stal jen bezcenným členem společnosti. Nebyla to pravda. Lawton se na svého syna nikdy nevykašlal, ale Terry si myslel opak. To byl taky důvod, proč bydlel v domě po babičce a doma se už prakticky neukazoval. Proč taky? Při každé návštěvě se svým otcem hádal a občas se k němu přidal i jeho bratr. Oběma jim vadilo Terryho nadměrné pití a čím víc na něj oba tlačili, aby si našel operaci, tím víc byl Terry frustrovaný. To vše až do března. 13. března natočil Terry své poslední video s názvem Mr. Anime's New Job, neboli nová práce Mr. Anime. Podělil se v něm se svými fanoušky o skutečnost, že ho kontaktovala filmová společnost a nabídla mu práci, kterou přijal. Kvůli tomu nebude mít tolik času na natáčení videí, ale pořád natáčet bude, jen s menší kadencí. To ale nebyla pravda. Žádnou práci Terrovi nikdo nenabídl a tak není jasné, proč se uchýlil k této lži. Chtěl bych také zmínit jeho druhé poslední video, nahrané 13. února 2012 s názvem Mr. Anime is planning something, neboli Mr. Anime něco plánuje. Well, hi everybody, it's Mr. Anime here, and I'm recording on my MacBook's web camera, and my MacBook's from like 4 years ago, so the web camera's not that great, so you'll have to bear with me. This is just an update video to let you guys know that I'm going to reward myself with probably a 2 or 3 week break coming up here from YouTube videos, anime reviews in particular. I might do some blog stuff. I want to thank you guys a lot for sticking with me and watching the channel. I got more subscribers than ever. I have more views than ever, and everything is going really good. So I'll probably be putting out some blog videos, like I said, and I hope you enjoy those blog videos. I hope you definitely enjoy those. And the Google AdSense thing has been going great, and I really appreciate you guys clicking on my page. Well, I won't say it, but you guys know what to do. And I'll see you with some blog videos. Thanks for watching my channel. Takhle s odstupem času je těžké říct, zda slibovanou pauzu myslí spíše symbolicky, nebo si opravdu plánoval na chvíli od natáčení videí odpočinout. Jisté je však to,
že v kontextu jeho činu, které následně spáchal, vyznívá jeho rozloučení s diváky zvláště znepokojivě. V noci z 19. na 20. března Trey celou noc popíjel a nad ránem se vrátil zpět do svého rodinného domu. Rodina ještě spala a tak jeho příjezd nečekala. Odpoledne zavolali příbuzní do domu policii. Rodina totiž nezvedala mobily a oni tak o ně začali mít strach. Hlídka dorazila krátce po polední. Zaklepání na dveře domu. Nic. Zaklepání druhé. Nic. Hlídka se rozhodla nahlédnout do domu oknem naději, že někoho z rodiny zahlédnou. A zahlédli. 3 těla. Každé se smrtelným střelným poraněním. Policie začala okamžitě pátrat po Treyovi. Ten se mezi tím autem vydal ke své bývalé základní škole s cílem spáchat školní střelbu. Chtěl se stát tím největším masovým vrahem v historii USA a plánoval zabít minimálně 70 lidí, nebo dokud by ho nezastřelila policie. It's a crime in Waller that shocked us all. A young man killed 3 members of his family. Pokud si ale budete chtít najít informace o školní střelbě spáchané ve Waller v Texasu, nic nenajdete. Které policisté po pár hodinách pátrání našli, ale ve škole nebyl. Byl v domě svého kamaráda. Policie ho následně zatkla a přivedla k výslechu. Při něm působil klidně a stoicky. The thing about my family is, I would protect them with my life, but at the same time, if anyone was going to hurt them, it was going to be me. Když se ho ptali, proč svůj plán na střelbu neuskutečnil, jeho odpověď byla překvapující. I don't know, maybe it was just what happened was too real. Unlike the fantasy world in which Za své zločiny byl Trey odsouzen na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění a tak je více než pravděpodobné, že se na svobodu už nikdy nepodívá. Jeho kanál Lance Lab Productions je na YouTube stále aktivní, ale pokud byste se na něj chtěli podívat, tak vás varuji. S kontextem toho, co se stane s ním a jeho rodinou, vyznívají jeho na první pohled milá videa poněkud mrazivě. Hi, I'm Mr. Anime, and boy, do I have a show for you.